Píše se rok 1393. Je temný, sichravý večer 20. března. Po Pražském mostě, který dnes nese jméno po jeho staviteli Karlův, kráčí podivný průvod. Mužů zahalených do plášťů a kápí. Vlečou těžké břemeno, které nakonec hodí přes zábradlí do rozbouřených vod Vltavy. Tím břemenem bylo tělo umučeného doktora Johánka z Pomuku, kdysi generálního vikáře pražského arcibiskupa Jana z Jenštejna. Jaký byl vlastně doktor Johánek a co bylo příčinou jeho tak kruté smrti? A byl Johánek jeden nebo dva? A nebo vlastně vůbec nežil a je to pouze jezuitská barokní legenda určená k potlačení reformace? Ale začněme po pořádku. Od mládí Johánka z Pomuku. Johánek z Pomuku se narodil kolem roku 1340. Datum jeho narození v písemných pramenech není přesně určen. Víme jen, že se narodil v malém městečku poblíž cisterciáckého kláštera Zelená hora. Též je z pramenů doložitelné, že jeho otec Velflin byl richtářem. O mamince se bohužel v pramenech o Johánkovi z Pomuku nic nedočteme. O tom, kde navštěvoval školu, respektive kde získal základní vzdělání, hovoří nejčastěji barokní legendy. Uvádí se buď starší, běžnější verze, že vzdělání získal v nedalekém cisterciáckém klášteře na Zelené hoře. A nebo je druhá možnost, že získal základní vzdělání ve farní škole u svatého Jakuba přímo v Pomuku. O tomto období ale není příliš mnoho věrohodných zpráv. Víme jen, že pak odchází do Prahy, kde studuje i na univerzitě, a první věrohodný letopočet z jeho života je rok 1369, kdy se stává takzvaně veřejným notářem. Zároveň také je i duchovním knězem a vstupuje jako nejdříve nižší úředník, pak vyšší úředník do služeb pražského arcibiskupa Jana Očka z Vlašimi. Co se týče zdrojů jeho obživy, tak kromě těch běžných notářských poplatků, které měl z toho či onoho zastupování svého klienta, tak měl příjem jako oltářník. To nebylo příliš výnosné a příliš dobré beneficium. Respektive on měl pouze právo sloužit mši svatou v katedrále u svatého Víta, u jednoho konkrétního oltáře. A vlastně jenom výnosy z mešních stipendií mu sloužily k obživě. Ale později už postupuje a stává se farářem u svatého Havla. A to už znamenalo velice slušný příjem. Nevíme, kdo inicioval jeho další studia, ale nejspíše to byl asi arcibiskup Jan Očko z Vlašimi. Johánek z Pomuku odchází do Itálie, do Padovy, kde v letech 1383 až 1387 se na Padovské univerzitě věnuje právnickým studiím. Proslul prý svou neobvyklou inteligencí, bystrostí a vrací se opravdu jako jeden z nejlepších právníků, kteří byli v Praze, jako takzvaný doktor dekretů. No a odtud byl jen krůček k tomu, aby postupovali v hodnostech. Nejdříve kanovníkem u svatého Jilí, to vlastně vyměnil tu farářskou prebendu u svatého Havla za kanonikát u svatého Jilí, ale roku 1389 se stává sídelním kanovníkem zde na památném Vyšehradě, kde natáčíme také část tohoto dílu otazníku české historie.
nejenom sídelním kanovníkem, také se stává i advokátem, který hájil zájmy kolegiátní kapituly Petra a Pavla. Je proto krásné, že kolegiátní kapitula nezapomněla na svého člena a na této soše vidíme i dedikační nápis jednoho z nástupců Jana Nepomuckého, Johánka z Pomuku, zde ve Vyšehradské kapitule, který inicioval stavbu zhotovení této jeho překrásné sochy. Ale pokud pohledneme do interiéru baziliky Petra a Pavla, tak v samotném presbytáři nalezneme také i z období první republiky krásnou plastiku, která je zhotovena ke cti doktora Johánka z Pomuku, svatého Jana Nepomuckého. Roku 1389 se doktor Johánek z Pomuku stává generálním vikářem arcibiskupa pražského Jana Zinštejna. Doba, ve které se ujímá této vysoké církevní funkce, je ale velice složitá. Jsme již v době papežského schizmatu, který vznikl v roce 1378. Církev je rozdělena na dva soupeřící tábory. Je papež v Římě a papež v Avignonu. A oba dva papežové soupeří mezi sebou o moc. Soupeří o přízeň světských vládců. A tato skutečnost i negativně poznamená život, závěr života doktora Johánka z Pomuku a jeho pražského arcibiskupa Jana Zinštejna. Začněme ale mládím pražského arcibiskupa Jana Zinštejna. Pocházel z význačného šlechtického rodu pánů z Vlašimi. Již zmíněný pražský arcibiskup Jan Očko z Vlašimi byl vlastně jeho strýčkem. Jan Zinštejna, který se narodil někdy přibližně v době, kdy byla v Praze zakládána univerzita, čili někdy kolem roku 1347-1348, pak studoval v Praze na této univerzitě, později v Padově, Bologni, Montpellier a nakonec v Paříži. Již během svého studia v Paříži ale obdržel úřad biskupa v Míšni. A k tomu se váže, víte to pro dokreslení té doby, i taková poněkud humorně znějící zkazka. Když poslové mu přináší bulu jmenovací na biskupa v Míšni, nemohou jej dlouho nalézt. Po dlouhém hledání jej naleznou totálně opilého, respektive vyspávajícího z opilosti v jedné pařížské krčmě pod lavicí. A svůj způsob života nezměnil, ani když jeho strýček Jan Očko z Vlašimi rezignoval roku 1379 a ve prospěch svého synovce přepustil hodnost pražského arcibiskupa. Jan Zinštejna i nadále žije, slušně řečeno, příliš dvořanským způsobem života. S králem Václavem IV. Tráví nejeden čas na honech, nejeden čas při plném poháru vína. Zatím tedy spolupráce mezi státem a církví dobře funguje. Ale pozor, je tomu jen tak do okamžiku, kdy Jan Zinštejna onemocní smrtelnou nemocí, která tehdy postihla značnou část Evropy, onemocní morem. A tato skutečnost poznamenala i velmi negativně osudy generálního vikáře Jana Zinštejna, našeho milého doktora Johánka. Situace se začíná měnit při, můžeme říct si přímo, zázračném uzdravení pražského arcibiskupa Jana Zinštejna z morové nákazy. Přiznejme si, že nákazu morem v té době přežil ne jeden člověk ze sta, ale spíše tak jeden z tisíce. V důsledku toho, že on byl ušetřen smrti morové rány, mění radikálně svůj život. Asi podobně jako Tomáš Beckett. Stává se přísným kajícníkem, stává se obhájcem práv církve a nutně se tedy musí dostat do konfliktu s českým králem Václavem IV. Nejdříve
je Jan Zinštejna zbaven úřadu královského kancléře. Situace se ale i nadále vyhrocuje. To dokonce tak daleko, že král komunikuje se svým arcibiskupem i za pomoci vojáků. Obléhá jej na hradě Roudnici a podobně. Nakonec král přijde s nápadem. Na západě Čech je velice bohatý klášter, benediktinský klášter v Kladrubech, který bude po smrti stařičkého opata zrušen, respektive přeměněn. Přeměněn na sídlo nového biskupa. Řeknete, je na tom něco špatného, když chtěl Václav IV. Založit nové biskupství? Možná přece postupoval úplně stejně jako Karel IV., který v Litomyšli si posloužil klášterem a založil litomyšelské biskupství. Zde ale jde o nekalý záměr. Václav IV. Chce umenšit moc pražského arcibiskupa Jana Zinštejna, založit nové biskupství a do čela tohoto biskupství jmenovat sobě povolného dvořana. Ovšem, co udělat, aby nedošlo k nové volbě? Překazit novou volbu opata benediktinského? Jak to udělat? Král o tom přemýšlí. Mezitím starý opat umírá. Je vyvěšen edikt o tom, že dojde k nové volbě a ten, kdo by měl něco proti nové volbě, má se v stanovené časové lhůtě ozvat se svou námitkou. Král svoji příležitost promešká a pražský arcibiskup Jan Zinštejna posílá sem do těchto prostor poselství. Já uznávám volbu nového opata. A stvrdí vám to písemně můj generální vikář, Johánek z Pomuku, svatý Jan Nepomucký. A tento muž je právě i zde v klášteře v Kladrubech uctíván na tomto překrásném obrázku s Přeštickou Madonou, kde když přijdeme a podíváme se zblízka, tak uvidíme i jeho symbol, jazyk. Jazyk, který mlčel, když měl mlčet, mluvil a káral, když měl mluvit a kárat. Konflikt mezi arcibiskupem pražským Janem Zinštejna a mezi českým králem Václavem IV. Nakonec vyústil v zatčení předních mužů pražského arcibiskupa. Pražský arcibiskup měl být původně také zatčen, ale jeho uchránila stráž, kterou měl. Jeho přední muži ovšem uchráněni nebyli. A tak nejdříve vedou ozbrojenci v průvodu na pražský hrad šéfa, můžeme říci ochranky arcibiskupa rytíře Dněpra, pražského generálního vikáře Johánka z Pomuku, biskupského oficiála Mikuláše Puchníka a mnohé další. Prvé jednání na pražském hradu dopadlo velice smutně pro rytíře Dněpra, který byl zabit ranou meče do hlavy. Po neúspěšném výslechu následuje v podvečerních hodinách přemístění generálního vikáře Johánka z Pomuku a biskupského oficiála Mikuláše Puchníka do prostor, temných prostor mučírny poblíž Karlova mostu. Zde, jak praví legendy, sám Václav IV. Se snížil k úloze kata a mučil Johánka z Pomuku i Mikuláše Puchníka. Co se tam přesně odehrávalo, nevíme, protože Mikuláš Puchník, který mučení přežil, tak podepsal prohlášení, že o tom, co se jednalo, hovořit nebude. A dostal pak bolestné, velice bolestné, všechny kanonitkáty, které byly v Čechách a na Moravě. Takže nakonec o něm žáci posměšně říkali Mikuláš Puchník všude a nikde kanovník. Řečeno mluvou dnešní doby, držhubné bylo opravdu velice, velice dobré. Generální vikář Jan z Pomuku ale takové štěstí neměl. Při mučení totiž byl smrtelně zraněn.
Jak dokládá antropologický průzkum, v důsledku prudkého úderu do hlavy došlo k zmoždění lebky, porušení celého skeletu a vlastně celá obličejová tvář byla odražena. Následovalo krvácení do mozku a během pár okamžiků generální vikář Jan z Pomuku byl mrtvý. A teď stáli katané před těžkou úlohou. Jak se zbavit přece jenom nejpřednějšího muže arcibiskupova? Jak se ho zbavit? Nemůže prostě jen tak zmizet. Co udělat? Poblíž teče rozbouřená Vltava, rozvodněná. A tak si řeknou, mrtvé tělo svážeme do kozelce, hodíme do řeky a voda ji odnese neznámo kam. Generální vikář Joánek z Pomuku prostě zmizí. Nešťastná náhoda, kdo ví. Ale Bůh chtěl, že jeho tělo bylo nalezeno, že bylo oslaveno mnohými divy, jak praví legendy. Ale zajímavější bude, proč Jan Nepomucký nebo Johánek z Pomuku skončil v prostorách temné mučírny, proč byl pálen pochodněmi, proč byl natahován na žebřík a bestiálně mučen. Legendy říkají, že král po něm chtěl, aby vyzradil zpovědní tajemství, z čeho se zpovídala královna Žofie. Opravdu se královna Žofie zpovídala generálnímu vikáři Johánkovi? Opravdu? A pokud se mu zpovídala, z jakého důvodu? Aby se poradila, co má dělat s králem? Aby se poradila, co má dělat v případě hrozícího rozvodu? Musíme si uvědomit, že právě v té době vzdoropapež nabídl Václavu IV. Rozvod. Velice snadný rozvod. Ale přece jenom je třeba určitá součinnost pražského arcibiskupa. Je třeba důkladné šetření kolem toho. A ten, kdo to šetření měl provést, tak by byl určitě předseda biskupského soudu, biskupský oficiál, Mikuláš Puchník, který skončil v té mučírně. No a pak nejlepší právník, který té době byl v Praze, absolvent Padovské univerzity právnické, generální vikář Jan z Pomuku. A tak je otázka, radila se záměrně královna Žofie s Janem z Pomuku, aby mu takzvaně zavřela ústa, přece když je zde zpovědní tajemství, tak nemůže v celé záležitosti jednat. A nebo se potřebovala jenom poradit, co v té záležitosti má dělat. Do tohoto tajemství opravdu už nepronikneme. V prvé stížnosti na jednání Václava IV. Arcibiskup Jan z Jenštejna papežskému dvoru píše, že generální vikář Jan z Pomuku zemřel jako mučedník oddané služby pražskému arcibiskupovi. O spovědním tajemství se zde vůbec nehovoří. Tato legenda se objevuje minimálně o 100 let později. Ale ať situace dopadla tak jako tak, generální vikář Johánek z Pomuku začal být ctěn jako svatý, jako patron kněží, patron kléru. A ti, kteří stáli v pozadí celé události, arcibiskup Jan z Jenštejna nakonec musí emigrovat, odejít do ciziny, protože jak sám píše v dopise, nikdo se mě nezastal. Ani papež se mě nezastal. A protože jsem chtěl zabránit větším škodám církvi, zřekl jsem se funkce pražského arcibiskupa a odcházím do vyhnanství. Český král Václav IV. Nevíme, co dosáhl, jestli dosáhl vůbec něčeho tím mučením arcibiskupových mužů. Ale praktické hmatatelné to, čeho dosáhl, bylo, že byl sesazen z trůnu římského krále. Pro násilí, kterého se dopouštěl na arcibiskupových mužích, na katolické církvi. A Johánek z Pomuku zůstávají jen legendy. A začíná se odvíjet jeho takzvaný druhý posmrtný život. Tělo Johánka z Pomuku či Jana Nepomuckého bylo vylomeno asi po měsíci u kláštera na Františku.
a pochováno v kostele svatého Kříže. Později bylo přeneseno do chrámu svatého Víta. Které písemné prameny se váží k mučednické smrti Johánka z Pomuku? První se datuje do roku 1393. Je to žaloba na krále Václava IV., kterou adresuje Jan z Jenštejna římskému papeži. V ní je generální vikář, doktor Johánek, titulován jako svatý mučedník. Další zpráva je z roku 1402. Jejím autorem je roudnický převor Petr Klarifikátor, který též hovoří o Johánkovi z Pomuku jako muži svatého života, který položil svůj život pro křesťanskou víru a hájení práv svého arcibiskupa. Zmiňuje též i zázraky, kterými již Bůh jeho památku oslavil, ale zázraky konkrétně nejmenuje. Další písemný záznam je až z období po husitské revoluci z roku 1449. Zaznamenal Tomáš Ebendorfer, který byl poslem bazilejského sněmu, pověst kolující po Praze, že totiž Johánek z Pomuku, generální vikář pražského arcibiskupa, byl omučen Václavem IV., protože nechtěl vyzradit zpovědní tajemství. Nechtěl vyzradit, z čeho se zpovídala královna Žofie. Totéž opakuje v roce 1471 Pavel Žídek ve své kronice. Kladli jsme si ale otázku, jak je možné, že do dějin se najednou objevují dvě postavy, Johánka z Pomuku a Jana Nepomuckého. Za vše může děkan kapitulu svatého Víta Jan z Krumlova, který ve svých letopisech uvedl jako datum smrti mylný letopočet roku 1383 místo 1393. Když Václav Hájek z Libočan je postaven nebo konfrontován s rozporem dvou letopočtů úmrtí, přichází ve své kronice se zajímavou teorií. Teorií dvou mučedníků Janů. Jeden z nich, který byl umučen roku 1383 a je mučedníkem zpovědního tajemství, a druhý, který byl umučen, či píše přímo utopen ve Vltavě roku 1393, protože byl poslušný generální vikář svého arcibiskupa Jana z Jenštejna. Běží léta a kult Jana Nepomuckého se začíná rozvíjet. Napomohl tomu roku 1668 životopis Jana Ignáce Dlouhoveského a proslulý spis Bohuslava Balbína z roku 1680. Teprve až v 19. století se začínají objevovat dohady, že kult Jana Nepomuckého uměle vytvořili jezuité, aby byl zatlačen význam Jana Husa, potažmo jako nástroj protireformace. V této souvislosti vlastně známý český historik Pekař si klade otázku, proč velký český historik a zároveň jezuita Balbín si do životopisu o Johánkovi z Pomuku či Janu Nepomuckém tolik přibájil. Ale dodává k tomu, že zde nehovoří jezuita, ale hovoří český vlastenec, který měl rád svou zem a velké osobnosti svého národa. Připomeňme jen, že proces svatořečení, nejdříve blahořečení a pak svatořečení, začal probíhat až v první polovině 18. století. Roku 1721 je Jan Nepomucký blahořečen a roku 1729 papežem Benediktem XIII. Prohlášen za svatého. V té době se již konají velké slavné barokní poutě i na této řece Vltavě se konají proslulé Navalis barokní hry. Ale odpoutejme se od doby baroka a na závěr dnešního setkání si položme otázku a pokusme se na ní nalézt i odpověď. Jaký byl Jan z Pomuku, Jan Nepomucký,
ve světle běhu staletí a jak ho máme vnímat i v dnešní době. Řekl bych, že je to jak světec, barokní světec, světec své doby, tak ale zároveň i svědek víry. Svědek víry, který symbolicky uzavírá jedno období našich dějin. Jeho smrt, násilná smrt, tragická smrt v mučírně, předznamenala konec snu Karla IV. O univerzální křesťanské říši, mírové spolupráce mezi církví a státem. Přichází pak období nesmiřitelného náboženského fanatismu a v řece Vltavě obrazně řečeno teče moře plamenů krutého násilí. Postava Jana Nepomuckého je ale zároveň i jakýmsi mostem, který nás spojuje mezi dvěma, řekněme, těmi šťastnějšími obdobími našich dějin. Ale zároveň můžeme říci, že Jan Nepomucký vybudoval svou smrtí mučedníka jakýsi most z časnosti do věčné blaženosti. Je to most, po kterém kráčeli i další světkové víry z našeho národa. Jmenujme třeba mučedníka z doby 30leté války, Jana Sarkandra, který byl umučen též proto, že nechtěl vyzradit spovědní tajemství. A jmenujme i mučedníka lidického faráře Pátra Štemberku, který byl zavražděn s obyvateli Lidic brutální nacistickou diktaturou a mocí. A nebo připomeňme umučeného v mučírně státní bezpečnosti Josefa Toufara, který též nechtěl prozradit a nechtěl podepsat to, co mu státní moc vnucovala k podpisu. Nechtěl zradit svou víru. To je cesta, po které začal kráčet Jan Nepomucký, po které kráčeli další velcí synové našeho národa, cesta, která je stále otevřená i v budoucnosti. A to je nehnoucí odkaz Jana Nepomuckého, doktora Johánka, jehož život jsme se v tomto dílu otazníku českých dějin snažili na základě starých textů zrekonstruovat.